Hrajete? Běžím. Takže můžu? Takže, milí diváci, rádi bychom vás tady přivítali opět Borek a Zdenál na našem YouTubeovém streamovém kanále. A tentokrát nebudeme cvičit, ale soustředíme se na otázky, nebo respektive na odpovědi vašich otázek, které jste nám poslali pod naše videa. Takže můžeme tomu začít. Upozorňuji, všimněte si, Zdenál mluví. Jo? Ve 14. dílu už se dostal ke slovu. Tady někdo nám hned napsal, že pokud se má jednat o lekce, takže bychom měli nejdříve vysvětlit druhy pohybů, postojů, pojmenování krytů, seků, popsat možnosti použít jednotlivý zbraní a tak podobně. Čili někdo by chtěl asi, aby jsme tu školu vzali trošku víc z gruntu. Celá finta nebo celá pravda je v tom, že celý tenhle ten náš počin nemá v podstatě za následek naučit vás šermovat. Myslíme si, že z nějakých prostě hejbacích obrázků na internetu to stejně není možný a tyhle ty pořady, který tady máme, tak si nekladou za cíl začátečníka prostě naučit šermovat. Myslíme si, že to nejde tímto formátem a cílem těchto videí je spíš popularizace toho šermu jako takového mezi širší laickou veřejnost. Což myslím, že vzhledem k těm dotazům, které se tam potom objevují, nebo k těm komentářům, který se pod tím videem objevují, tak si myslím, že se nám to relativně daří, protože je vidět, že velká část těch dotazů nebo těch poznámek, který tam jsou v diskuzi, tak je vidět, že nejsou od šermířů. To znamená, jako nějakým způsobem si myslím, že se nám to tenhle ten prvotní plán jako daří a že se dostáváme i mimo šermířské kruhy, mimo šermířský akvárko. Já bych si tomu dovolil doplnit ještě dvě drobnosti. A to za prvý, že pokud nám to vyjde, tak vlastně připravujeme nějakou sérii, kde vlastně bude trošku těch základů, že bychom chtěli vlastně natočit sérii videí z našeho jednoho semináře pro úplné začátečníky, takže by se tam objevily ty úplný základy toho šermu, aby se do toho dalo nahlídnout. A jak říká Borek, není to o tom, aby se z toho někdo naučil šermovat. Je to spíše o tom, si to třeba připomenout, že když už někde to vidíte, někde to děláte, tak se o tom dozvíte víc, máte nějaký další podněty k vašemu vlastnímu tréninku nebo tak podobně. A druhá věc, jak říkal Borek, naším hlavním cílem je to spopularizovat a to na úrovni toho, že vlastně historický šerm a s tím související obecně středověká bojová umění jsou bojová umění jako taková. Že vlastně je to opravdu umění toho boje a spousta lidí tady vnímá jako bojová umění, asijská bojová umění, nebo filipínská bojová umění, nikoliv evropská tradiční bojová umění. A naše tradiční evropská bojová umění, zahrnující boj se zbraněmi, boj beze zbraně, jsou na stejně dobré úrovni, jako jsou ty jiné tradiční bojové umění, třeba filipínský nebo asijský. Další dotaz. Je něco z těch akcí vykrytelné v plném tempu? Dá se nachytat někoho na přecek v tak vytempovaném úhybu? Obecně to, co se vám snažíme, nebo to, co vám v těch videích ukazujeme, tak je samozřejmě připraveno, je to nacvičeno. To znamená, já se zde nála nesnažím nějakým tím útokem překvapit a celé je to o tom, že je to vlastně jakoby domluvená sestava. Ohledně toho dotazu, jestli vlastně ten dotaz v podstatě směřuje na to, udělám-li techniku správně, je vykrytelná, je to jednoduchá otázka a strašně složitá odpověď, protože pokud tu techniku provedeme správně ve správném tempu, ve správném čase a ve správnou chvíli, kdy vlastně protivník je někde na začátku nebo uprostřed toho útoku a my to dokážeme načasovat tak, že skutečně do jeho pohybu kontra použijeme nějakou techniku a použijeme ji správně, tak je v podstatě ta technika nekrytelná a je úplně jedno, jaká technika to je, jestli je to odsek, odbod, nebo jestli je to rána pěstí, je to prostě úplně jedno. Je to, já nevím, čemu bych to přirovnal, prostě v momentě, kdy útočíme, tak
ještě asi jinak to vezmu. Neexistuje prostě nějaký kámen mudrců v šermu, neexistuje prostě obrana, která brání úplně všechno a neexistuje útok, který prochází úplně všema obranama. Prostě takovéhle pohyby v šermířském světě neexistují. Vždycky, když útočíte, tak vám to způsobuje někde nějaké odkrytí. Není možné prostě bodnout soupeře mečem do obličeje a mít u toho prostě mečem zakrytý břicho, jo, jenom abych to takový popsal. Prostě takový pohyb neexistuje. A naopak, pokud soupeř včas zjistí, že mu bodáme do obličeje, včas zjistí, pod jakým úhlem, prostě kam je ten útok směřovaný, a má ve svém repertoáru technik, nějakou techniku, která dokáže tenhle ten bod odklonit a v tu samou chvíli nás zasáhnout někam jinam, třeba do toho zmíněného odkrytého břicha. A pokud se mu tato technika podaří včas nasadit proti tomu bodu, tak jsme ve stavu, že my, co útočíme na ten obličej, nedokážeme vykrýt to břicho. Ale jsou tam vlastně splněné ty podmínky toho, že ten, na koho útočíme a ten, kdo nám odbodává na to břicho, vlastně všechno tohle to správně odečetl. Ale pokud on z toho něco udělal špatně, tak samozřejmě do toho jeho protiútoku vstupují nějaký chyby, nějaký nečistoty, nějaký nedostatky v tom tempu a všechno tohleto nám dává, vlastně jeho chyby nám dávají čas a prostor na to, aby my jsme ten jeho útok zvrátili. Když bych to přirovnal k nějaký jakoby situaci, kterou si asi všichni dokážete představit, představte si, že jdete v noci po ulici a někdo velice potichu na vás zezadu skočí a praští vás kamenem do hlavy. Tak to je útok, proti kterému se nemáte šanci bránit a je to vlastně něco, že on na vás zaútočil, řekněme, bezchybně, bez přípravy, bez signálu, bez nějakého varování. Prostě on vás překvapil útokem a ten útok byl v pořádku. Ale pokud tohle to samý udělá člověk, který na ulici potkáte opilce, vidíte, že k vám jde, už se připravujete na to, že ta situace je nějaká divná, vidíte, že sbírá kámen ze země, tak tenhle ten člověk vás prvním úderem asi nepřekvapí tolik, jako ten, o kterém jsem mluvil předtím. A ten šerm, ten vlastní souboj, je vlastně snaha o to překvapit toho druhého na něčom, co vlastně, co nečeká, ať už je to třeba předbod na nohu, nebo ten zmíněný bod do obliče, nebo přecek na ruku. Prostě je tam snaha o to ho překvapit razancí, rychlostí, dosahem toho útoku. A pokud se vám to podaří, tak ten útok prostě uspěje. A pokud je protivník na určité úrovni lepší, horší než vy a dokáže ten útok odečítat, tak ho dokáže lámat a už prostě se to přelejvá tam a zpátky a hrajete mezi sebou šachy v podstatě. Chceš k tomu něco dodat, nebo jsem teď mluvil tak dlouho, že už není? Já bych asi dodal jako podobný strašně dlouhý věci, že vlastně navíc jako tam vstupují ještě další parametry, který si spousta lidí neuvědomuje. Že vlastně já, všichni vidí sek, ale ten sek jako se dá provést ještě mnoha různýma způsobama. My ten sek můžeme mít vlastně tak, aby měl větší snahu říznout, aby naopak měl větší snahu jakože pronikat, aby to byl spíš úder než sek. A můžeme se snažit primárně o rychlost, nebo primárně o sílu, nebo se můžeme snažit o primárně nějaký devastační účinek v cíli. A vlastně pokaždý se tím pádem mění parametry toho seku a vlastně toto si rozhoduje útočník. A obránce vlastně velmi dlouho, řekněme minimálně do poloviny dráhy toho seku, není schopen rozpoznat vlastně parametr toho seku, jestli ten sek je vlastně extrémně rychlej nebo extrémně silný a potřebuje na to zareagovat. Takže oni ty věci začínají být strašně jako, že složitý šachy, který se musí řešit ve velmi krátké situaci. Ale to je v podstatě problém všech vlastně jako úplových věcí, kdy vlastně jeden musí překonávat toho druhého a musí nějakým způsobem vlastně zvládnout reakci toho soupeře. Že to není jako, že má tím míčkem do zdi a když do něj praštím tím správným úhlem, tak se mi pod správným úhlem vrátí, že jo, prostě, jo. Slavná věta s Vandama, prostě cihla ti nevrátí úder zpět. Takže přistoupíme k dalšímu dotazu. Filmovej versus reálný šerm. Na začátku akce je krásně filmově střižená, je tedy vidět, že i funkční asalto může vypadat dobře. Když to rozfázované akce z jednoho směru už nevypadají tak cool, a proto je dotaz, jestli má cenu do filmu dávat tyto funkční asalta. Má i nemá. Zase, tahle ta otázka je velmi, velmi široká a odpověď je někde v šedý zóně. Nedá se říct ani ano, ani ne. Protože otázka je, co je filmový šerm a kdo ho dělá. Dneska většina filmových
soubojů nebo vlastně jakoby šermu ve filmu je o tom, že když to dobře dopadne, tak je tam jeden člověk, který umí šermovat a pak je tam herec, který má za sebou nějaký rychlokurs nebo má nějakým způsobem natvičeno pár pohybů, má na to nějaký čas, většinou malej, protože to stojí velký peníze toho herce. To znamená, v tom filmu vlastně není... V tom filmu se málo kdy stane, že šermuje šermíř se šermířem. Většinou tam šermuje šermíř s nešermířem, anebo v horším případě nešermíř s nešermířem a šermujou nějakou choreografii, kterou jim šermíři postavili. To znamená, ano, tenhle ten šerm, který tady ukazujeme, je možné do toho filmu použít. Myslím si, že je na to i jako hezký, koukatelný a čitelnej, ale vyžaduje to, co v dnešní době těch filmů má velmi málo. To znamená, vyžaduje to, aby na obou stranách byli šermíři. A to se... Jsem u filmu relativně dlouho a tohleto se mi ještě úplně jako nestalo, aby na druhé straně byl herec, který zná prostě historický šerm. Jo, v lepším slova smyslu nebo v tom lepším případě má za sebou ten člověk nějakou boxerskou průpravu, má za sebou prostě nějaký úpolovej sport, ale většinou bez zbraně a velice výjimečně se stane, že by ten herec měl třeba nějakou průpravu vlastně ve sportovním šermu, jo, na který by se dalo nějakým způsobem stavět, ale většinou je to pole neorané z tohohle toho pohledu. Já si osobně myslím, že vlastně další roli tam hraje i řekněme, jak to řekl, jakože zkušenost nebo výchova diváka. Kdy vlastně jako divák, běžný evropský divák, je zvyklý na, řekněme, na kung fu, je zvyklý na asijský šerm, je zvyklý na šerm samurajů, protože je mu nějakým způsobem podáván. A vlastně spousta lidí si tak jako už má nějakou představu, vlastně jak ten šerm má vypadat, jak ho chce, a když vlastně nevidí v tom filmu to, co očekává, tak jak si myslí, že by ten šerm těch samurajů měl vypadat, tak je zklamán a dává to najevo. Například tím, že na takový film nejde, což znamená, že studio, který natočí špatný samurajský film, špatný film o ninjích, tak vlastně ho divák nezaplatí a příště se podobný styl netočí. Ale vlastně v evropském šermu ten divák dost často vlastně neví, co chce, protože se netočí o tom moc filmů, oni nemají představu, vlastně vytvořenou představu, co od toho chtějí, jak to má vypadat, a tím pádem vlastně není ani zpětnej tlak do těch filmových studií, aby vlastně ten šerm nějakým způsobem vypadal. A pak je tam ta druhá stránka. Spousta asijských herců vlastně prošla bojovou průpravou, že dělali bojová umění, cvičili je dost dlouho, třeba od 6 do 20 let, cvičili bojová umění a mají v tom průpravu. A pak vlastně to, co předvádí, vypadá na tom plátně mnohem reálněji. A oni sami jsou vlastně schopní se mnohem snáže rychleji naučit nějakou bojovou choreografii. Kdežto u nás v Evropě nebo v Americe prostě tyhle věci zatím moc nefungují. A myslím si, že je to tím, že vlastně historický šerm byl dlouho brán jenom jako divadelní prostředek. Nikoliv jako reálné bojové umění. A jedna z našich snah je vlastně začít ukazovat lidem, že to je reálné bojové umění. V Evropě se začíná toto celkově jako rozšiřovat i v Americe. Jo, oblíbený je název HEMA, Historical European Martial Arts, kdy pod tím se schrňují vlastně většinou středověké a raně novověké způsoby, jak bojovat se zbraněmi, případně bez zbraně. A ve chvíli, kdy toto začne víc pronikat mezi lidi, začne to víc pronikat i, řekněme, do nějakých jakoby filmových průmyslů, nebo prostě, aby herci, kteří se vlastně tím začnou zabývat, tak si myslím, že pak začne mít smysl, aby se víc reálných prvků začalo objevovat i vlastně v tom filmu. Tak, určitě souhlasím a pak si myslím, že je tam ještě jakoby jedna věc, že hromada asijských filmů je natočená tak, že je tam na ten šerm nebo na ten boj kladený velký nebo řekl bych extrémní důraz. Jo, že
v podstatě ty šermíři, že ten šerm tam není, že ten šerm je jakoby součástí filmu, součástí toho děje, součástí toho, co ten režisér tam jakoby chtěl mít, jo, ať už třeba vymyslím si teďko třeba Zatojči, nebo Tygra a drák, nebo prostě takovýhle filmy, kde vlastně těch bojových choreografií je třeba 20-25% toho filmu je vlastně ta bojová choreografie, tak samozřejmě tyhle ty filmy nebo tyhle ty lidi, tyhle ty studia tomu věnují mnohem víc času než vlastně ta evropská nebo americká kinematografie, protože třeba i když použijem nějaký film, že, který jako je ryze o nějaký jako evropský historii a je bojovej, tak ať už je to třeba Roproy anebo Statečné srdce se to jmenovalo, tak vlastně tam je to o tom, že ten šerm a ten boj nějakým způsobem je, ale je upozaděn tím dějem. Jsou tam samozřejmě nějaký záběry z těch bitev, ale vlastně ryze jakoby soubojovýho šermu, tak je tam vlastně málo. Zatímco, tím už jako nechci říct, jestli to je dobře nebo špatně, je to prostě jakoby jiný styl. Zatímco v té asijské kinematografii se velmi často stává, že ten šermíř nebo ten bojovník je vlastně na úrovni, já bych řekl, superhrdiny. To znamená, sám přijde do nějaké vesnice, tam zabije 60 padouchů, odejde pryč, celý je to dlouhá choreografie a celý je to vidět. A tohle to je vlastně věc, kterou kdybychom chtěli my, jako Evropani, dát do nějakého evropského filmu, tak by to, jako historického filmu, tak by to vlastně byla velká nepravda, protože ten člověk nemůže, jakože ten člověk není superhrdina, je to prostě normální člověk, který je o trochu lepší než ty ostatní a asi by těch lidí nedokázal posekat 60. Možná by třeba zvládnul 3 souboji, nebo spíš jako jenom 2 a ještě ke všemu nějak hůř vyzbrojený, ale že o těch 60 to je prostě totální superhrdina a myslím si, že tohleto je taky do značné míry důvod toho, proč vlastně lidi mají jakoby větší jakoby ten wow efekt, když se koukají na ty asijské filmy a na ty vlastně asijské bojovníky, protože si říkají, Ježíšmarja, ten je dobrý, podívejte se, jak je nejlepší. Přitom všichni vědí, že nejlepší ze štítem je Kapitán Amerika, nepotřebuje ani ten meč, jo. No ale osud, no. Co to máme dál? Já jsem teda ještě, myslím, no, tak vlastně, krátce jenom takovou jsem chtěl jenom jakože kratěvčkou odbočku, že vlastně tam je i zajímavý to, že podle mě je to přesně vidět, ta Asie versus Evropa, kdy v Asii je tradice a není problém vlastně natočit čistě šermířský film, nebo čistě film prostě o bojových uměních se zbraněmi a v Evropě já takovej vlastně si ani neuvědomuju. Neznám. Natočíme prostě film, který je čistě boxerský. Natočíme film, který je čistě o karate. Natočíme film, který je čistě se věnuje nějakému sportu, věnuje se čistě nějakým bojovým uměním, ale bez zbraně. Nemáme film, který by se specializoval na to, vlastně Rockyho se zbraní nemáme. Máme spoustu filmů typu Rocky, ale nemáme film, který by byl něco podobného, ale se zbraněma. No, že s těma střelnýma, teď třeba Johnny Wick, tak jako ten si myslím, že jako je hodně o těch choreografiích, o těch bojových, ale zase už utekli moc daleko no, pro nás. Přesně tak, jako, že tohle je tam zvláštní. Tady prosím vás máme hodně takový specifický dotaz. Někdo píše, že už měl pocit, že někde viděl Zdenála. Nedělal on na festivalu Fantazie takovou úžasnou vtipnou přednášku na šerm Zaklínači? Prosím vás, dělal. Jo, byl to festival Fantazie 2016 v Kotěboři, kdy jsme měli vlastně s Digladerem takový, jako že jsme si odskočili trošku od toho klasického historického šermu, od těch tradičních bojových umění, od těch vlastně knížek o šermu jsme si odskočili do té fantazie, protože spousta z nás to čte, já jsem na Zaklínači jsem vyrost, přečet jsem všechny knížky jako od Sapkovského, přečet jsem i Zaklínače od Neo Millerový, přečet jsem Zaklínače i od jiných lidí, takže ta problematika mě docela zajímala, takže bylo to. A my se vlastně těmhle věcem jako nevyhýbáme, třeba Borek tady natočil jako film, krátký film Horn of Gondor, kdy tam hrál vlastně... Já jsem ho netočil, jenom jako já jsem tam hrál hlavní roli, to je rozdíl. No, pokračuj, já tam pak hrál něco. A vlastně třeba o tom, takže o tom vlastně Borek bude vystupovat na Comic Conu, kde bude vlastně součástí nějaký přednášky o tomhle filmu. Možná v únoru na dalším Comic Conu se objevíme třeba i oba dva,
a budeme tam povídat nějaký, máme připravený nějaký možné přednášky, něco, jestli to vyjde, tak bychom vám mohli předvíst rozdílný přístupy k šermu z hlediska fantazie, jak třeba rozdíl například v Žambochovi, rozdíl mezi šermu Koniáše a Buckleyho, prostě jak se k tomu dá přistupovat z hlediska fantazie autora a srovnat to s realitou. Případně máme předjednáno, že bychom na dubnovém Blavikonu v Táboře mohli předvíst něco k tomu zaklínačskému šermu, případně obecně ke cosplay se zbraní a podobné věci. A pravidelně se objevujeme na Replikonech v Praze, kdy vlastně většinou začátek listopadu v Praze se koná Replikon, festival vlastně věnovaný šermu a fantazii, a tam pravidelně míváme nějaké přednášky či semináře. A když už tady zazněl ten pražský Comic-Con, tak jen co to tady dotočíme, tak tam rychle běžím, protože tam máme nějakou krátkou přednášku a právě promítání toho Horn of Gondoru, takže uvidíme, na čem všem se dokážeme dohodnout na ten duben. Prosím nás, vy až toto uvidíte, tak už bude v pozdě. To už bude pozdě. To už tam Borek byl. Takže si můžete vzpomenout a napsat nám do komentářů, jak moc dobrý to vystoupení bylo, nebo jak moc se vám líbil promítání a beseda na Comic-Conu Horn of Gondor. Jinak bych si dovolil reklamně, teda když už mluvíme o Horn of Gondoru, tak prosím vás, Horn of Gondor, když to napíšete do YouTube, tak je samozřejmě v plné kvalitě veřejně dostupný, takže můžete se podívat a zhlídnout. A když už teda chcete vidět Borka, jak jako hraje v nějakých krátkých filmech, tak bych připomněl, že Borek taky si zahrál Zaklínače v krátkém filmu Witcher. Demon's Bridge, kdy tam jako předvádí zaklínače, šermuje, kouzlí a dělá všelijaký zaklínačský triky. Bude brzy i nějaké video ohledně štítů a s nimi spojenými technikami. Ano, bude, točíme ho zítra. Plánujete nějaké techniky se šavlí, rapírem nebo katanou? Ano i ne. To znamená, v tuhle chvíli máme v plánu popularizovat hlavně tu jakoby úplně historickou část toho šermu. To znamená, chceme se udržet u té německé školy a u těch sečných zbraní. A dokážu si představit, že někdy později, že se dostaneme třeba až k tomu rapíru. Tam nějaké vědomosti ještě máme. Ohledně katany, od nás dvou se určitě katany nedočkáte, jako na úrovni toho, že bychom ukazovali nějakou techniku, protože v tom určitě nejsme kovaní. A ohledně šavle jsme na tom úplně stejně. To znamená taky, nejsme kovaní v tom. A naše, nebo když budu mluvit za sebe, moje hema znalosti končí na úrovni toho rapíru. No, takže jakoby jak francouzský kordík, sportovní šerm, šavle nebo katana, tak to od nás ne. To přeskakuju a pak až střílíme zase, no ale. Tak, i v podstatě proto vlastně ten náš pořad se zabývá středověkýma bojovýma uměníma, protože to je naše specialita. Co se od nás můžete dočkat, je například, že bychom mohli natočit nějaký speciál, nějaké díly věnované například středověkému zápasu. Jak vypadal středověký zápas, který máme doložený od německých mistrů zápasu, tak to bychom vám mohli předvést, ale ty vlastně věci, které jsou pak pozdější, ty zbraně, jako právě rapír a tak podobně, tak spíš nikoliv. Tak. Rapír si ještě představit dokážu, ale šavly a kordík už určitě ne. Šerm a věk. Je možné se věnovat šermu i v pokročilém věku? Já bych to možná vzal úplně jako šerm a věk. Možná, jakože nejenom v pokročilém, ale i v tom mladém věku. Jakoby vlastně, kdy má smysl začít šermovat? No, v podstatě kdykoliv, když to toho člověka baví, tak v podstatě kdykoliv, ale je potřeba mít nějakého v úvozovkách smysluplného učitele, protože pokud dáte 6, 7, 8 letý dítě na šerm, tak je potřeba, tak opravdu si jste jistí, že chce šermovat to dítě nebo ten rodič. Jo, ono v dnešním světě je to většinou postavený tak, že chce šermovat víc ten rodič než to dítě a tím pádem potom velmi rychle dochází k nějakému vyhoření, znechucení nebo prostě takovýhle nějaký věci. Ohledně toho
jestli se v 6, v 7, v 8 letech dá už ten člověk učit šerm, určitě dá, ale myslím si, že když tak mě opravdu, jestli budeš mít jiný názor nebo nějaký ten, ale že je v tomhle věku vlastně velká škoda snažit se toho člověka specializovat na nějakou jednu věc. To znamená, spíš je to o tom cvičit tomu člověkovi nějakou fyzičku, nějakýma hrama, cvičit nějakou obratnost, cvičit spolupráci nebo konfrontaci s dalšíma lidma, s dalšíma dětma, prostě různý strkání, různý padání, kotrmelce, jo, a takovýhle jako obecná příprava. A ten šerm do toho dávat, já nechci říct, no tak trochu, že prostě ten poměr by byl třeba dvě třetiny vlastně nějaký pohyb, který se v tom šermu potom později zohlední, a v nějaký třeba jenom třetině řešit vlastně učení toho šermu. A samozřejmě ten šerm dát na úroveň toho dítěte. To znamená, je zbytečný rozebírat nějakou techniku, je zbytečný přesně klást důraz na nějaký přesný polohy, na nějaký přesný páky, ale spíš metodou hry vlastně zlepšovat vlastně jakoby ty vlastnosti, které potom později v tom šermu získávají nějaký prim. Pokud se bavíme o tom člověkovi, kdy už je v uvozovkách jakoby hotovej, jakoby jak hlavově, tak nějak jakoby tělesně, to znamená od nějakého 15. do 35., 40., 45. věku, tak tam samozřejmě můžete dělat cokoliv, jakkoliv, protože ten člověk už je hotovej, pozná, jestli vyhořuje, nevyhořuje, jestli ho to baví, nebaví, jestli se chce věnovat spíš té scénice nebo spíš tomu kunstu, to znamená tomu, jak to doopravdy bylo, a snažit se kopírovat ty šermířské knihy, anebo jestli se potom naopak bude chtít dostat do nějakých konfrontace a bude do nějakých třeba HEMA turnajů a bude se snažit to, co se naučil, nějakým způsobem zužitkovat v tom, že se bude snažit zasáhnout a nebýt zasažen, to znamená, začne se snažit šermovat, anebo potom v nějakým pozdějším věku je samozřejmě možný se tomu šermu pořád i nadále věnovat, ale je samozřejmě potřeba jako vy sám se nejlíp znáte, to znamená, jestliže vím, že mě bolí koleno, tak asi nebudu dělat extrémně hluboký střeh. Jestliže vím, že už ty kosti asi nemám tak pevný jako za mladá, tak asi nepůjdu do HEMA turnaje s 35-letýma mladýma silnýma vlčákama, a prostě je potřeba k tomu přistupovat seriózně, jo, jako sám se sebou. Ale jinak osobně si myslím, že vlastně na šerm není nikdy brzo, a i si myslím, že na šerm vlastně není nikdy pozdě. Já bych si dovolil vlastně jednu takovou, jakože tam vlastně u toho staršího věku, čím vlastně člověk starší, tím vlastně má pomalejší regeneraci a pomalejší adaptaci na zátěž. Takže to je to, co je třeba si tam vlastně nejvíc hlídat. Čili nesmí se vlastně tam přepálit stát a je třeba vlastně postupovat trošku pomalejš, a hlavně je pak třeba si hlídat například zbraň, se kterou budete cvičit. Pokud si vlastně v pozdějším věku, jo, řekněme 40, 50 i později, pořídíte extrémně těžký meč, tak si velmi snadno přetížíte zápěstí, případně lokty, ramena. Jo, takže tam pak je třeba, v čím pozdějším věku byste chtěli začínat s historickým šermem, nebo prostě se šermem s dlouhým mečem, tím je pak třeba jako víc investovat do kvalitního meče, aby nebyl příliš těžký, aby nebyl špatně vyvážený a vlastně nepřetěžoval váš pojivový aparát. A pak samozřejmě nehrát si na hrdinu, přiznat, že mám svůj věk, a trénovat přiměřeně tomu. Jo, že prostě nesnažit se na prvním tréninku být silnější, rychlejší než mladí kluci a holky, ale prostě přiznat, že prostě už mám svůj věk a postupu pomalejš, a nehnat se za rychlým progresem, ale jít postupný progres. Samozřejmě záleží, proč byste to chtěli dělat, jestli pro zábavu, nebo chcete ještě rychle se stát prostě televizní šermířskou kaskaderskou hvězdou, tak samozřejmě tomu je třeba jako podle toho přistupovat. Já bych možná ještě jenom bezkratce, snad teď jako nikoho neurazím, ale nám obou dvou mi přes 45 a já se aktivně turnajů zúčastním pořád. Takže v 45 to furt ještě jde.